Klíšťák a hypnotizér. Z mé mysli si udělal hřiště, z mých myšlenek kolotoč. Moje bezstarostné srdce svou houpačkou a já o tom zpívám. Ztratila jsem všechny své kuličky a ty máš všechny mé kostky. Moje srdce skáče přes švihadlo a já chci zpátky svoje hřiště. Vypadni z mé mysli. To je, panečku, vystoupení a ta atmosféra, to je zábava. A zadarmo! No, mně se to tu moc nezdá, Klíšťák. Nepřipadá mi to tu bezpečné. A kdo nás sem vlastně pozval? Zřejmě to byl někdo, kdo nám chtěl vyjádřit vděčnost. No tak, Arture, užívej si trochu. Noc je mladá. A v pití máme deštníčky. Co by se mohlo stát v tak skvělém podniku, jako je Ďáblovo oko? Já jsem ti říkal, že ty pozvánky zaberou. Již brzy bude Klíšťák otrokem mé vůle. Neříkal jsi, že je tak velký? Hál, ale jeho mozek je velký jako pecka. A teď bude jen můj. Páni, ono to funguje. Oh, děkuji, moc krát děkuji. A nyní Ďábelské oko má tu čest přivítat zde světově proslulého kouzelníka a skvělého hypnotizéra. Děkuji, Lotomajlor. Jo, miluju hypnotizéry. Dobrý večer, dámy a pánové, vítejte. Bez dalších průtahů show začíná. Začnu nejprve úplně poslechu. A krásná asistentka Minda vstoupí do publika. A nyní vám předvedu moji úžasnou mysl. Dokážu určit předměty, které namátkou vybere krásná Minda. Vidím, je to, mohl by to být pro vás. Ano, pane hypnotizér. Telepatie, Arture, neuvěřitelné. A nyní, Mindo, jiný předmět, prosím. Vidím více předmětů. Je to těžké. Jsou to budík, rozbuška a balík výbušniny. Děkuji. A pro moje další fenomenální číslo bych potřeboval dobrovolníka z publika. Vy, pane. Mně? Pomozte mu, prosím, všichni. Ale, jste ale velký chlapík. A nyní vám předvedu úžasnou a vždy zarážející moc hypnózy. Klíšťáku, tvoje mysl je pod mojí kontrolou. Tvoje vůle je mojí vůlí. O, dobrá, moje vůle je vaše. No prosím, úžasný výkon kontroly mysli. Náročné publikum, dobrá. A teď zakláke jako slepice. Propouštím tě. Tedy prozatím. Děkuji. Nebyl úžasný, přátelé? Klíšťáku, jsi v pořádku? Jo, tedy aspoň myslím. No, myslím, že jsme za jednu noc okusili už dost této atmosféry. Pojďme domů. Tady je to. Pendekrova laboratoř. Ta věcička, co chceš, není náhodou tady? To není jen tak nějaká věcička, miláčku. Ale experimentální přístroj, který udělá moji mysl nejmocnější silou na světě. A nic mě nezastaví. Dobře, ale vždyť ani neumíš plavat a ty stěny odolají i dynamitu. Proč si myslíš, že jsem ovládl svoji vůli mysl Klíšťáka? Abych si zajistil, že on bude dnes v noci plavat. A navíc... Klíšťáku! Haló? Udělej pro mě něco. Jdi do Pendekrovy laboratoře a přines mi krabičku s nápisem Přilba ovládání mysli. Jdi!
klišťáku znič všechno, co se ti postaví do cesty! Klišťáku? Klišťáku, co to děláš? Klišťáku, co se děje? Kam jdeš? Zastav se! Klišťáku! Klišťáku, počkej chvilku! Klišťáku, drž se vlevo na hlavní. Dobře. Tak a teď ještě dvoje světla po hlavní. Napravo uvidíš pumpu. Ne, tudy ne, doprava. Pokračuj ještě jeden blok. Mindo, mohla bys vypnout tu věc? Já tady ovládám mysl. Ovládej sebe, já se na tu věc koukám. Já jsem tak malý kousek od ovládnutí celého světa. Rozumíš tomu, slečno? Chybí mi ty dávno minulé dny, kdy jsem si vymyslel ďábelský plán na ovládnutí světa a ty jsi mi projevila aspoň trochu citové podpory. Klišťáku? O, Arthure, ahoj. Právě jsem měl ten nejbláznivější sen. Pan hypnotizér, víš, ten chlápek z nočního baru, mi dával pokyny, co mám dělat. A já neměl sílu mu odporovat. Pokyny? Dobře, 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 já to teda vypnu. Dobrý. Jaké pokyny? Nevím. Něco jako, že mám jít plavat. No. Klišťáku, pořád tě mám pod kontrolou. Zkus s ním bojovat, klišťáku, seženu pomoc. Tak co budeme dělat? Hej, kluci, chcete vidět můj fantastický byt? Kanále? Snad ani ne. Samozřejmě, našel jsem krásnou bohovku. Netopíre, kanálníku, chameleone, potřebuji vaši pomoc. Klišťák má potíže. Tady je to. Poklad na nás čeká na ostrově. Teď už tě nic nesmí zastavit. Pesliské. Tvoje mysl je má. Dobrá, jdeme. Kdo měl ten koláč? Vím jen, že říkal něco o plavání. Voda. Plave se ve vodě. No výborně, ve vodě jsem předvedl některé ze svých nejlepších kousků. Vsadil bych se, že jde k řece. Dobrá, jdeme k řece, honem, honem. Po něm není vidět ani stopa. Co na zemi?
Nic. Možná šel domů a už spí. Vidíš něco tam dole? Nenašel jsem klíšťáka, ale za to mám krásný koláč. O, páni. Co je? To je klíšťák. Klíšťák, to jsme rádi, že to jsi ty. Mysleli jsme, že je to něco nebezpečného. Čau! Já ho zastavím! Cihly! Říkal jsem vám to. Klíšťákova mysl je ovládána ďábelskou mocí. No, to vidím, jak tohle asi skončí. Klíšťáku, máš přelbu ovládání mysli výtečně. Přines mi ji. Klíšťáku, musíš proti tomu bojovat. Klíšťáku! Klíšťáku, nesmí tě nic zastavit. Klíšťáku, co se děje? Ničo! Tam jdeš! Klíšťáku, nedělej to! To jsem já, Artur! Tvůj parťák! Parťák! Artur, co se to děje? Co to dělám? To je dobrá otázka. Znič ho! Jeho a všechny, kteří ti stojí v cestě, přines mi přilbu ovládání mysli! Já ne, nechci! No tak! Klíšťáku, musíš! Ne! Cíli! Chameleone, pomoz mi dostat kanálníka dolů. Musíme zachránit klíšťáka. Klíšťáku, musíš poslouchat mé příkazy. A hlupák, Mindo, ztrácím ho. Musím proniknout do jeho mysli, donutit jeho vůli k poslušnosti. Jak chceš. Musím získat zpátky absolutní kontrolu. Já už vím. Otevřu bránu jeho nejstrašnější noční můry. K tomu budu potřebovat veškerou svoji mentální sílu. Musím se dostat do klíšťákovy mysli. To by mě zajímalo, jakou má klíšťák nejstrašnější noční můru. Klíšťákovi nejstrašnější noční můry. Bohužel klíšťák není právě přítomen ve své mysli. Pokud máte zájem, zanechte vzkaz. Prosím, přijďte na práce na plný úvazek. V kanceláři, moje nejstrašnější noční můra. Klíšťáku, tady máš nařízení Shaker. Tohle potřebuju ve třech kopiích. Anderson byl povýšen. Klíšťáku, nejsi tak skvělý. Ne. A teď už žádný hlouposti! Už žádný hlouposti! Už se zase řítí! Za mnou! Pořád rovně. Ještě dva bloky. Nemůžeš zabloudit! Aha, mele, potřebuji se trochu vyspat. Zítra máme vystoupení. Ne, zítra budeme vládnout světu. No jasně. Přilba ovládání mysli. Obyčejná lidská mysl už se mnou nebude moci nikdy soupeřit. Dá mi neomezenou moc Bohu! To je úžasný pocit. Díky. Děkuji vám. Co jsi udělal s klíšťákem? Nic. V porovnání, co udělám s tebou. Ha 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 ha
si... Klíšťáku, hypnotizér se zmocnil tvé mysli a teď se pomocí té přilby zmocní světa. Tak, krysa! Honem, kluci, na něj! Počkej, má moc velkou sílu s tou přilbou. Ale ona je vlastně poháněná zážehovým motorem. No a co máš na mysli? Jo. Musíme se dostat tak blízko k té přilbě, abychom mohli zmáčknout startér a přesytit jeho mozek. Špatný tak, pane hypnotizér. Nezahrávej si se mnou, hlupáku, jedu na plný plyn. Zdejte se, chlapci! Jdete ode mě? Moje hlava, to je ale bolest. Myslím, že si to zasloužíš. Lidská mysl je nebezpečná hračka, chlapci. Když se jí zneužije pro zlo, dávejte si pozor. Ale když se jí používá pro dobro, pak je svět mnohem krásnější. Snažte se to mít vždycky na paměti.